Okay, let's go, Sandy. Okay. Já tady naše lemury vítám. Pančo, nám na začátek celý den, co takový lemur dokáže. Pančo, pojď, pořádku na hodu. Pančo, nám ukáže, že lemur jako správná poloopice se dokáže perfektně zavěsit díky protistojným palcům na zadních nohách, které fungují tak jako naše palce na rukách. On se toho lana drží všema čtyřma nohama, což vede i k tomu, že prostě stojí a drží. Takže Pančo, ty jsi borec, teď bych prosím tě dolů a než začneme cvičit, tak já Pančovi dám hlavolam. Ten hlavolam je tady a funguje tak, že mistička v dolní části se musí dostat pod otvor části horní. A tím pádem se dostane k potravě. Se s tím ale stojí čtyři kolíčky, takže on na to musí strašlivě makat. Pančo, pojď sem a strašlivě na to makej. Tak, a mezi tím poprosím. On to má se otázka, aby nám povedli, co se dá, cože on už to vyřešil. A když aby nám předvedli, co dalšího lemur s těmi protistejnými palci dokáže. Lemur, pokud najde potravu na tenčí větvi, na kterou nemůže dosáhnout právě pod ním praskala, tak musí zavěsit se hlavou dolů tímhle tím způsobem. Paráda. Zajímavost z odborné literatury. Lemur kata tohleto údajně nedokáže. Tak jak můžete vidět, dokáže. Otázku, ty máš dneska romantickou duši, pojď nahoru. Výborně. A já hned další úkol, který jim dám, tak bude přechod přes lano. Otázku. Já si tady vezmu lano. To lano tady upnu. Ty počkáš, až to napnu. A až já to lano napnu, tak ty mě, prosím tě, na to lano, tu počkej. Otázku. Pančo, to se nevedněte. Pomaličko přeháníte, nemyslíte? Jak mám předtažení už dva lemury? Počkejte, já sám o sobě to takhle zatočím. Okay. A jak můžete vidět, oba dva pořád drží. Ocásek nejenom proto, protože má ten protistojný palec, ale taky proto, že ocas funguje jako vahadlo, jako nástroj rovnováhy. A tím pádem se nepřetočí. Ovšem, Pančo, já to takhle nedokážu zavázat, takže Pančo, dolů. Kouka. Tak tohle to nebylo v plánu. Teď si dám trošičku. Otázku. Otázku. Ty taky. A teď se nám tady trošilinku narušila rovnováha, což ale nevadí, protože můžeme suverénně dál pokračovat. Otázku, ty buď tak hodnej a pojď na to lano, ale opravdu počkej, až to zavážu. Borec a pojď. Děkuji. Právě se nám na lano dostali dva lemuři. Lemur fantomat, otasem zachovaný. Lemur otázek, otasem redukovaný, protože ho mládí strkal tam, kam neměl. Oba dva tím pádem ten svůj ocas používají trošičku jinak. Každý z nich si musí pracovat trošičku jiným způsobem, aby se na tom lano udržel, ale přesto to oba dva celkem suverénně zvládají. Jinak na place vítám mistra motorku, který je zvláštní tím, že sice nic neumí, ale je to místní kápo. A tomu musíme dávat hodně, aby se nám do toho nemotalo. Takže kluci, pojďte sem. A já, když začneme dělat doskoky na větev, poprosím Panča, aby nám zase pracoval na tom hlavolamu, ale pozor kvůli motorkovi, který se naučil, že Pančo to vyřeší, on mu to sežere, ten hlavolam schováme sem. Takže Pančo, si tam, výborně. A ocásku, ty nám předvedeš do skoky na větev, která mění tvoji vzdálenost. Ty se nám zavěš a ty nám skoč. Výborně. On se si všimnou, že ocásek se nejenom teda zadními odráží, ale taky na zadní nohy dopadá. Což je určitě výjimečná věc,
Většina zvířat se odrazí zadníma a dopadne na tři. Dělá hopí, opička, hopí, dělá hop. Mohla dělat hop? Dělá hop, dělá hop. Majka, aniže tě otázek bývá hodí, teď to už máte 17 let. Když jsem zrobil mou velký kina, tak je to mám tím způsobem předskakoval přijelku ve tom, který větší vzdálenost, když je šířka vojtěho příkopu. Ale kolik dělá hop, hop, hop. Hop. Nevěříte, jak... A ještě sen. Jak to uděláme? Lemur projde na konec transportu zemi. Chytí lano. Odkručuje sebe a tím za sebou zavře. Lemur tam to má. Oba dva kluci nám tady teď předvedou, jak budou riskovat za to lano. Hele, koukej, tak kterou kusí já. Musíte pro to riskovat. Paráda, přesně tímhle tím způsobem budete ruskovat. Já to prostě ještě jednou. A dobře, paráda. Tak, na celou bednu musíme v první řadě zabavit Pančo, takže Pančo, ty si tady vezmi hlavolám. Makej na tom, co můžeš. A vánku si tam dám tu transportní bednu. Ocásek projde nakonec. Sem. Zatáhne za lano, ocásek zatáhne za lano, ocásek zatáhne za lano, takže ocásek projde nakonec, zatáhne za lano, tak pojď, paráda, a tím se tam zavře, táhni za lano, tak, hodně, ještě máme druhou verzi, kterou mám už před chvíli předvedli, a to je ta, že nezatáhne ocásek, ale zatáhne, nechce, pan Tomáš, výborně, děkuji ti. Tak a v tu chvíli už nám lemuři se vedli vlastně všechno, co umí. Já se s otázkem, počkej Pančo, ty si dořešil ten hlavolam, tak já ti tam ten hlavolam zase znova doplním, pojď si ho vzít. Počkej, otázku. Otázku to děláš v té bedě. To přestává být chytné, jsi hodnej. Vezme si tu odměnu, ale už tak strašně ty lásky a potom tě pojďme. Otázku. Otázku. Otázku 6,5 hodin, pojď prosím tě. Dobře, jsi hodnej, ale už pojď. Já tam už jdu. Pojď. A já zopakuju, co jsme tady viděli. Viděli jsme celý, kterém já jsem ti lemury ani jednou nepotrestal za nějakou chybu. Já jsem je pouze upozorňoval za správné chování. A rozdělili jsme jim práci tak, aby mezi nimi nevznikaly konflikty, což se skoro podařilo, kromě jedné situace. My jsme vedli cvičení takzvaně pozitivní cestou, pozitivní posilování. A pokud pracujete s divokým zvířetem, tak musíte vždycky vědět, že ono netuší, že člověk je pán dvorstva. Ono ty knížky nečetlo, ono to bere tak, že byste přišli na návštěvu. Podle toho se musíte chovat a potom se s ním dokážete na tomhle všem domluvit. Já ještě jednou poprosím, abyste naše lemury nikdy nehladili a nekrmili, tím byste zničili jejich zdraví, jejich morálku a celou tuto expozici. Chlapci se ukloní a my vám děkujeme a naschledanou.